Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 13. Hromada písku má tvar rotačního kužele s výškou 3,5 metrů a obvodem podstavy 26,7 metrů. Kolik metrů krychlových písku je v hromadě? Rotační kužel máme na obrázku, známe jeho výšku, ta je 3,5 metrů a známe obvod podstavy, který je 26,7 metrů. A máme vypočítat, kolik metrů krychlových písku je v hromadě, tedy objem kužele. K výpočtu využijeme následující vzorce. Vzorec pro výpočet objemu kuželu V se rovná 1/3 πr na druhou krát V, kde R je poloměr podstavy a V je výška kuželu. A vzorec pro výpočet obvodu kruhu O se rovná 2πr, kde R je poloměr kruhu. Výšku kuželu si označíme V je 3,5 metrů, obvod podstavy si označíme O je 26,7 metrů a hledaný objem si označíme V. Pro výpočet objemu potřebujeme znát poloměr podstavy a ten určíme ze zadaného obvodu podstavy podle vzorce O se rovná 2πr. Odtud vyjádříme R rovná se O děleno 2π a dosadíme zadané hodnoty. R je 26,7 desetin děleno 2π a dostaneme R se rovná 4,25 metrů. A nyní již můžeme vypočítat objem kuželu podle vzorce V se rovná 1/3 πr na druhou krát V, kde R je poloměr podstavy a V je výška kuželu. Dosadíme 1/3 π krát R, jsme před chvíli vypočítali 4,25 setin, na druhou krát zadaná výška je 3,5 metru. Celkem 66,2 desetiny metrů krychlových. V hromadě je 66,2 desetiny metrů krychlových písku.